Jste milovníci Staré Prahy a toužíte bydlet v jejím srdci? Můžete jásat, jelikož právě pro vás máme jedinečnou nabídku v podobě velmi hezkého bytu 2+1 k pronájmu. Byt se nachází, co by kamenem dohodil od staroměstského náměstí, takže si můžete užít ruchu velkoměsta plnými doušky. Pokud ovšem zatoužíte po klidu, zajisté oceníte tento byt z okny do metrobloku. Stačí si pouze vzít svoje osobní věci a můžete se nastěhovat, jelikož se byt nabízí plně vybaven, jak vidíte na fotografiích.